Já normálně kouzla nevysvětluju, ale pána jsem poznal, takže jsem říkal, pane Kožíšku, já vám to... No, tak jsem mu to začal vysvětlovat a já vám ukážu, jak to funguje, jo? Jo. Je to karta, kde máte z jedné strany trojku károvou. Ne, tak moment. Tady má být trojka, ne, tak začneme čtyřkou, takže... Ne, tady ještě šest, tak jinak. Tady mělo být eso, takže čtyřka nebo... Ne, tak zase to je jinak. Pane Krauzi, to takhle. Ve skutečnosti takhle. Já omylem tady přikryl ten jeden znak, ono to tak vypadá, že to je jakoby eso a takhle to vypadá, že to je trojka. A tady mám vlastně pětku, takhle to vypadá, že to je vlastně čtyřka a takhle to vypadá, jako, že to je šestka. Jo. Wow. Jo. Ano, podle toho, kdo to drží. Kdo to drží, takže... Ne, tak tady zase, tady to je jinak, tady to je eso. Tady to nemusím překrývat, protože ve skutečnosti je to úplně jinak. Ano. Takže, pak máte trojku, což je taky jinak. Sedmička, ne, trojka. Takže... Denise, co to se mnou děláte? Osmička, dobře. Nevadí, necháme to bejt. Necháme to bejt.